Pokud máš ve svém okolí někoho, kdo furt, já bych chtěl být trenér, já bych chtěl být podnikatel, já bych chtěl mít firmu, já bych chtěl a řekne ti to víc než jednou a po druhé to zopakuje, já bych chtěl, tak máš právo na to. Shut up! Start, přihlásit se na fitness kurz trenéra. Right now. Start, běž na živnostenský úřad, založ si živnostňák a založ si firmu. Start. Jaké bude jméno firmy? No já nevím, shut up. Jaké bude jméno firmy? Máš, vole, 3 minuty, konec života, vole, 60 týdnů si rozmýšlet, jak to asi bude a přeplánovávat všechno. Start. Život je o tom, chci, OK, let's go. Action. Start. Ty vole, mně se tak líbí tam ta baba. Shut up, napiš a pozví na rande. Boom! Let's go! Na co furt čekáš? Nečekej. Máš právo takému člověkovi říct shut up a je tvojí povinností mu říct let's go, start. Buď skutečný kámoš nebo kámoška a bav se s lidmi tak, aby hned šli a to, co chcou, ty svoje sny šli realizovat. Protože pouze ta realizace je rozdíl, jestli se to stane nebo ne. To, že o tom budeš mluvit, tak tím se to nestane.